kterým já. Tak proto se ptám, kdo se hlásí? A? Ty jsi to narafičel, aby šel Craig! Ty jsi to naaranžoval! A on tě odhalil a ty provokuješ, protože tě shodil! Jinak je nejvyšší čas, abyste se vzpamatovali. Zabiju tě, co tě řeknu! Člověk byste rozvracel! No tak prosím, prosím, tak to tady poblíž řecko, ty básníku! Ty chceš nesnesitelnej! Lezeš tady nej všem! Smile, v tom křoví je teda všecko v pořádku. Jistě, že Ervíne. Se nemenuji Ervín. Co jsi viděl? Došel jsi až na tu stezku. Máš ty otázky, když je všecko v pořádku. Třeba to byl zase pták, co jiného. Třeba četáš. Jak to víš? Jo, vracel se s tím, že se zítra možná vrátíme zpátky. Co když to zase Craig? Ježišmarja, jak jsi došlo mu! Zraní, slyšel já! Vy jste tady zraní! Víc hodný přece, nechceme nic, třeba si z nás prostě zase jenom vystřelil! Třeba, burda, třeba. Nešťastný kluk, třikrát nešťastný. Tady nemedituj, jdeme na to. A vy na to kašlete, Smile! Máte dva dny po službě! Až base mi pak došlo, že to nebyl žádný přátelský gesto a že ten idiot má tík v pravým obrvě. Blblej možnýma filmama. A kašpaři všech druhů se rafinovaně předvádě, jenom aby se podobali chlapům. Aby imponovali husám. Našli jsme ho v ksu. Co jsi tam viděl? Co jsi tam dělal? Mluv! Vraždil. Takový krásný místo. Stvořený na pikry.